Nazdar lidi, chtě bych vám jen to říci, proč teď zrovna nevycházejí videa. Jelikož jsem na školní výletě. Takže právě teď se takhle jdeme z Karlštejna. To víte, bylo to hezký. Tady můžete vidět nějaké fotečky, že? A ještě něco uvidíte z našeho kempu. Další bude z našeho autokempu, kde teď sídlíme, že? Takže se uvidíme zatím neřízkovanou. Čau! A jo, no. What? Prosím, God! Nazdar lidi, já jsem tady teď v kempu. Hájenka, že jo? Tady. U troji, právě se chystám na kutě, omlouvám se, že jsem se nepřihlásil dřív, ale řešil jsem na kauzu mého stanu, protože mám takový strašně malinkatej stan, že jo. A on strašně navlhnul, on je takový tenký, takže. Teď se právě chystám na kutě a ještě se možná přihlásím ráno, tak se mějte hezky a neřízkovanou. Zdar lidi, právě se nacházím na Václavském náměstí v Praze. Udělal jsem tady takový random meeting, bohužel nikdo nepřišel, ale to nevadí. Právě se chystáme na vlakové nádraží a jedeme konečně z kempu domů. Takže už se těším, závěr randomu bude domova, takže si. Teď se teda nacházím ve Skuči, máme tady speciální den na to soutěž v různých disciplínách. Ze zajímavosti můžu říct, že teď právě zápasí nejlepší týmy, a to z vyššího gymnázia Terce a z vyššího gymnázia Ozec gymnázia, prostě obor bezpečnostní. Je to ze zajímavosti, nebudu moc kecat. Každopádně uzavírám tento speciální random. Máte se, v sobotu se můžete těšit na televizní noviny, poté v úterý na Strovanku a pokusím se natočit ten speciální. A pokusím se natočit ten druhý speciál za 200 odběratelů, takže mějte se hezky a nařízkovanou.